Jubilejní 10. ročník malé lesní vernisáže se uskutečnil na konci letošního května v katastru obce Huslenky v malebné části Uherska. Výjimečnou akci pořádá každoročně od roku 2012 vsetiňák a milovník výtvarného umění Martin Chrůst Hába, kterého k tomu přivedly okolnosti při jeho výstavě v někdejším Kicu. Nebyly mi doporučeny dva obrazy tam, abych je vystavil, že jsou příliš hambaté. A pak jsem na 40. v roce 2013 měl na Malé radnici výstavu a tam mi zase Zdeněk Holoubek nedoporučil, abych vystavoval nějaké obrazy, že jsou příliš hambaté. A když jsem se ptal těch lidí, kde to mám teda vystavit, on říkal třeba v lese. A tak začaly každoročně výstavy v lese. Ne, nepodobné někdejšímu undergroundovému hnutí. Letos byly v lesním ateliéru k vidění práce necelé desítky výtvarníků. Já bych hodně moc vypíchl toho Karla Ševčíka, s kterým jsem byl strašně překvapený, protože Karel pozbíral strašně moc cen už ve světě, teda ne medailových, ale letos dostal bronzovou medaili v New Yorku v Art Photography muzeu. Na lesní vernisáži byly i letos k vidění obrazy Daniela Grohmana. On je takový trošku zaškatulkovaný, protože jeho inspirací je jenom ten medek, ale věřím tomu, že po svých 10 letech práce na medkovi už se posune někam dál a udělá kus práce jiné. Je to takový profláklý umělec, který tam jezdí pravidelně a strašně se mi to líbí, že tam jezdí. Já nevím, co mám říkat o něm, jo. Je to borec. Dalšími vystavujícími byly Hana Dudíková, Monika Hábová, Karel Ševčík, Martin Málek, Radmila Mikačová-Skopalová, Radek Skýpala a Martin Hába. Plány do budoucna. My každý rok už tak ty 2-3 týdny před tou vernisáží říkáme, tohle je poslední ročník. Protože jsou s tím fakt starosti. Vždycky to chceme ukončit, ale vždycky už v neděli, když tam odjíždíme, tak ať to byl Petr Tomáštík, kdokoliv, Honza Vymětal, kdokoliv říká, je to krásné, tady na tom místě to dělejte dál, je to perfektní práce a mně se strašně líbí, že ti lidi chcou. I když se objevila myšlenka přesunout výstavu ke vsetínskému splavu, bude zřejmě i příští 11. ročník na stejném místě v Uherské, protože tamto podle Martina Chrůsta Háby malé lesní vernisáži sluší.